Řízneš bezdušák a na závodu že nemůžeš žít. No to nemůžeš, protože on ti furt uchází. Nebo ho sekne, že už nemůžeš použít. A právě proto jezdím normálně dušu, že v něj hodíš dušu, dáš to a jdeš. Když jsem píšel tak musím, já když pichnu bezdušák, tak ho můžu vyhodit na závodu. A když pichneš další dušu, tak zase vyhodíš dušu. Víš to? A pak ji zalepím, to jsem vychodil. No, a zase už máš dvě. Yes. A to co, vole? Bezdušák bude se použít jako dušák na... Jo, ale kdybych trénoval jeden defekt a už mám jmenovat trénování. Jo. Tak jsem zakomyšlel, proto netrénuji na závodním kole. Sportovní ztráty jsou brutální. Máš pravdu. Máš to geometricky stejný, jo? Což mám to jako udělané, aby to bylo jako po 7 stejně a rozvor kor mám tady o centimetr menší, než mám na závodním kole. To mám stejně. Takže s tímhle máš lepší tu techniku mezi stromy. Tohle je kratší. No, tak zpětně. Tohle je hravější. Je hravější, no, tady je to hravější. To vyzná. Tak i ty sjezdy jsou taky lepší s tím. No, jasně, jsem to viděl, že? Ale já nemám celopero a stříhal jsem ti, že? Ještě jsem upustil ten předek, víš, trošku. Vidíš, jak jede a... Janko, kde máš ten duopis? Dobrý, já už jsem schoval. Jo? Tak chceš ho, já vydám. To jsem to upustil teď, no. Co? Už jsem to upustil, no, tady tím. Jsem to napumpoval a teď jsem to zase upustil. Už tam nafoukal, zase vápis měl defekt. No tak jako měl jsem tam víc a teď, to ještě jsou, jak jsem to nasadil, tak dívej, co dělá. Ano, ta gumka už tam. A už být rychle. Ale to možná moc vyšroubený, ne? Ne, jsem to. No, ono to těsně už nasedí a ty to zatlačilo. Dej dlouhý. A či je to pumpa? Moje. Je. Dobrá. No jo, ale musíš to vytáhnout. Víš, už nemůžu. Víš, Rava, vole, Rava ten to dělal furt, vole, víš, minule, vole. Ten měl už to pravý, pravou ruku tak, vole. To není ten ventilek nějaký? Pičo, to je to úplně prázdný, pičo. To někde uchází, ty vole. Myslíš, že ta duše je dobrá? No. Ne, úplně no. Nebo ten ventilek, jestli ne. Ne, Už to dusí. Ten duopis je prostě duopis. To je kokos, vole, to mi tady chyběl, vole. Že ty jsi mi nezval, já jsem přišel sám přece. Tak jo, ty vypadni. Ne, mě se nezbavíš. Aj, vole. Duopis, to vynalezl stejně koko.